Jiří Barnát ve čtvrtfinále Pardubické juniorky utekl ze dvou matchbowlů a slaví postup do semifinále. Tak Jirko, jak byste zhodnotil ten čtvrtfinálový zápas? No zápas bych zhodnotil tak, že to bylo šílený, hrozný, jako vůbec mi to nešlo, bál jsem se, vůbec mi nešly nohy, kazil jsem jako zbyteční balony, ale jako furt jsem říkal, že prostě budu bojovat a do posledního míčku a dva matchboly jsem odvrátil, no tam jsem zahrál jako dobře, neskazil jsem to, dal jsem to do výměny a hráli jsme a druhý set jsem vybojoval a ve třetím už jsem se zlepšil trošku, začal jsem víc švihat, chodit do balónu a ten jsem urval 6-3. První set byla vyrovnaná záležitost, co nakonec rozhodlo tu koncovku ve prospěch vašeho soupeře. No tak v prvním setu si myslím, že rozhodlo, že jsem měl 5-5, měl jsem 40-15 na svém servisu a to jsem prohrál. Pak jsem zahrál hodně špatně na returnu, takže ten game zase 5-5 určitě rozhodl. Ve druhém setu ta nepříjemná situace, vlastně dva matchboly vašeho soupeře, tak co jste si říkal před těmi dvěma osudovými 15? No, říkal jsem, že prostě že to hlavně nechci zkazit, že ať se to prostě uhraje, že není to lehký to uhrát a prostě jsem říkal, že to nesmím zkazit, co mi povedlo. Sada vlastně vrcholila v tiebreaku, tak s čím jste do toho šel? Věděl jste, že psychicky můžete být na koni vy? Jo, určitě jsem to věděl, snažil jsem se dělat co největší pauzy mezi balonkama, vydechat se, každé balonce zkoncentrovat na 100% a zahrál jsem dobře tiebreak. Přeneslo se to také do toho třetího setu, kdy jste vlastně dobře začal a udělal jste si ten rozhodující náskok? Já myslím, že určitě jo. První game jsem ho hned breaknul z 0-30, pak jsem si dobře podržel servis. Nicméně jsem pak měl 4-1, 40-0 na svém podání. Tam jsem to hrál hodně špatně, ale naštěstí jsem to doklepnul. Čeká vás Jonáš Projtek, tady na Pardubicích asi největší sousto, tak jak se těšíte na tento zápas? Jo, těším se moc, naše jsme kamarádi, spíme dokonce spolu i na pokoji, na štvanici, trénujeme spolu občas, takže nemám co ztratit a půjdu zápasu jako do každého jiného, chci vyhrát a budu bojovat, každý bojovat a uvidíme, jak to dopadne. Děkuji. Jo, není zač.